Vítám vás na první virtuální výroční konferenci akciové společnosti Prosperity Financial Services. Budujeme firmu, ve které bude chtít každý slušný finanční poradce pracovat. Přemýšlej v užitku pro klienta a ne nad tím, co ti vydělá rychlý peníze. A nyní, Láďo, myslím, že můžeme přikročit k té nejdůležitější, nejvýznamnější části této konference, a tou je povýšení a ocenění nejlepších spolupracovníků za rok 2020. Všem oceněným spolupracovníkům za rok 2020 ještě jednou gratulujeme. Chtěl bych vám říct, že si vážím spolupráce s každým z vás. Jsem hrozně rád, že s váma můžu makat. A teď pojďme společně na tu miliardu. Tak kolegové, uvidíme se v Africe. Těším se na vás. Ty vole.